Zdravím vás! Vítejte u dalšího videa v členské sekci. Dnešním tématem bude alkohol a jak s ním vlastně nakládat. Úvodem upozorním, že nedoporučuji pít alkohol. Alkohol v podstatě vyhladí jisté procento lidstva díky své návykovosti a sice je legální, ale to neznamená, že je pro vaše tělo vhodný nebo optimální. Jsem si však vědom toho, že spousta lidí není jenom fitnessáků, ale jsou prostě lidé, kteří chcou mít sociální život a v některých případech pro ně ten sociální život obnáší nějakou konzumaci alkoholu. Oslava, nějaká party a jak víte, můj přístup není, že klientům cokoliv zakazuji, ale učím je, co by měli jíst nebo pít, ne co by neměli a snažím se je správně nakrmit, Řekněme, ať jsou spokojení z toho jídla, z té stravy a z toho pohybu. Mají co nejmenší nutkání třeba na sladké, popřípadně na ten alkohol. Ale zároveň je také učím, když už si ten alkohol dám, jak to udělat efektivně. Nejsem váš otec, abych vám zakazoval třeba pít alkohol, ale jsem váš kouč a chci vás naučit, jak ho případně zařadit do toho stravovacího režimu efektivně z hlediska hubnutí. Nebude to však optimální a jak říkám, vždy k tomu doplňuji, že nedoporučuji alkohol konzumovat, zvlášť kvůli toho, že je návykový. Pojďme si hned ujasnit jeden kontext. Alkohol je i o dávce, tak jako všechno. Dávka dělá jed. To znamená, že v případě, že si dám jedno pivo na zahrádce s mamčou, tak je to něco jiného, než když si postupně zvyknu a ten alkohol mi potom, když ho budu pít pravidelně, nedává už takové pocity jako na začátku a potřebuji vypít dvě piva, abych se cítil stejně dobře. A další den třeba můžu mít opici, necítím se tak dobře. Takže se potom posouvá i ten baseline toho, jak vy se cítíte standardně mezi tou konzumací alkoholu, pokud je to pravidelně. A potřebujete větší dávky. A ten alkohol je v uvozovkách jako jed, proto tělo intoxikuje ho. A játra ho musí odbourávat a dělají to také. To znamená, že pokud vy se tím, že si budete říkat, OK, jedno pivo nic neudělá a propracujete se tím třeba k třem pivům na den, pěti pivům na den a tak dále, tak to rozhodně není OK a rozhodně to nebude zdravé. A i kdybyste vytvořili kalorický deficit, tak nepočítíte s tím, že tu stravu lze hodnotit jako zdravou a dá se říct, že je efektivní třeba z hlediska budování svalů, což si probereme později také. Takže první věc je uvědomit si, dávka dělá jet. Takže když už si třeba chci dát pivo, dám si desítku pivo, prostě po nějakém běhu nebo třeba někde na zahradce, je to OK, občas v pohodě. Ale uvědomte si, prosím vás, a buďte odpovědní to, že, jak jsme si říkali, je návykový a regulujte ten jeho příjem minimálně, když už budete, řekněme, z dnešního videa zkoušet alkohol více zařadit či používat. Nemluvím o tom, že má 7 kalorií na každý gram alkoholu, a tedy když máte třeba panáka vodky, tak i když třeba neobsahuje nějaké další cukry, bílkoviny, tuky, tak už má nějaké kalorie. Uvědomte si také to, že když vypijete příklad tého panáka vodky, tak v podstatě budete mít nějaké přijaté kalorie, není jich zas tak málo, na kalorických tabulkách si můžete najít samozřejmě obsah i alkoholu, i těch kalorií v každém typu alkoholu, řekněme. Ale jednak vás uvolní a povzbudí chutě. Takže nejenom, že vy přijmete kalorie, které nemají bílkoviny vlákninu a které všeobecně nemají téměř žádný sytící efekt, ale ještě vás to povzbuzuje k tomu, že máte chutě jíst dál. Takže spíše si potom dáte nějaké ty slané tyčinky, chipsy a tak dále, jinak byste třeba neměli takové nutkání si je dát. Uvolňuje také zábrany, takže spíše si řeknete, a ah, co je jedno, dneska už to kašlu a dáte si pizzu, burger a tak dále. Tím vám neříkám, prosím vás, že když si dáte panáka nebo dáte si pivo, takže automaticky se máte přejídat nebo že to je standardem. Jenom vysvětluji ta potenciální rizika toho alkoholu a snažím se to vzít co nejvíce komplexně a všechny věci, co mě k tomu napadnou, bych tady rád zmínil. Takže ten alkohol není úplně výhodný z tohoto důvodu do té, do té diety nebo do toho hubnutí a všeobecně není vhodný. Ono se nenadarmo říká, že má někdo pivní pupek. Protože vemte si, jestli jedno pivo 12 nebo Plzeň, ta je tuším jedenáctka, má kolem 230-235 kalorií. tak si vemte, že si někdo vám řekne, no já si dám večer 10 piv, tak 2300 až 2400 kalorií jenom z toho piva vypil. Vy pokud už jste si dělali výpočty, víte, že tohle to je třeba více než příjem pro většího, řekněme, muže, proto aby svižně hubnul, když se moc nehýbe třeba. <kly> pro ženu to je více než denní příjem ve většině případech. Jenom ten alkohol. To se nebavíme o těch tyčinkách, čipsech a co, kde je třeba snídaně, oběd a tak dále. A to se bavím pořád jenom o hledisku těch kalorií. Teď si vemte, že samozřejmě, když ten člověk pije tolik alkoholu, tak další věc je, že intoxikuje tělo. To může zatěžovat játra, není to všeobecně vhodné pro orgány a celkově zjednodušeně řečeno, není to zdravé a může to škodit. A ve větších dávkách to v podstatě škodí. A také vemte si, že jestli chodíte pravidelně cvičit nebo sportujete, i kdybyste hráli hokej, tenis, basketbal, tak si vemte, že ta regenerace se omezí. Játra se podílí také na proteinové syntéze a řekněme na regeneraci tělesných tkání a i třeba těch svalů. A když máte větší množství alkoholu v krvi, tak se podílí i na té, řekněme, detoxikaci krevního řečiště od alkoholu, zjednodušeně řečeno. Játra vždy upřednostní toto před tou proteinovou syntézou. To znamená, že omezuje se do jisté míry ta proteinová syntéza a tedy i ta regenerace ze sportu. To znamená, pokud budete sportovat, budete k tomu pít alkohol, tak od určitého bodu už to může znamenat, že budete mít menší pokroky. Menší výkonnost na tom tréninku, zase ze spousty těch důvodů kolem, i z té regenerace. Takže méně vám třeba porostou svaly, když to řeknu laicky, a zároveň nezvednete třeba tak těžké činky, nebo neusprintujete tolik na tom fotbale a tak dále. Což není úplně výhodné. Samozřejmě, co jsme si říkali. Dávka dělá jed. Takže i zde v tomto případě samozřejmě platí, že pokud si dáte jedno pivo a necítíte se opilí, jenom jste se napili a cítíte se, řekněme, lehce v náladě, je to něco jiného, než když si dáte třeba těch piv více a cítíte se opilí. Dr. Lane Norton, když komentoval alkohol, tak vlastně vysvětloval, že třeba během své přípravy na powerliftingskou profesionální soutěž v jeho kategorii, tak třeba vypil zhruba dvě piva denně. Byly to light beers, v češtině je to většinou něco jako takové desítky, devítky piva. A nebylo to, že je bouchl naraz, ale prostě dal si třeba jedno k obědu, jedno potom, když někde pracoval večer na počítači, čistě na chuť a nevzniklo to, že by z toho byl vyloženě opilý. A tedy v tomto případě to buď omezilo tu proteinovou syntézu či regeneraci minimálně, anebo jí to omezilo aspoň netolik. Pokud se tak zvolil, mimochodem tu soutěž taky e, zůstal tuším, skončil druhý tuším, nakonec toho prvního diskvalifikovali, takže dá se říct, že první. Ale to není pointa. Pointa je, že samozřejmě pravděpodobně bez toho alkoholu by nepřijal tolik kalorií tím a mohl by teoreticky o těžko říct, kolik být o trošičku lepší. Jenomže taky tady berme sociální aspekt anebo i nějaký životní styl nebo prostě život. Tím nechci říct, že je nejlepší životní styl, když pijete alkohol, ale myšleno, že stejně jako když občas si chcete u babičky dát jídlo, tak dáte si to jídlo, naučíte se to zařadit, snažíte se to nějak vyčíslit, hlavně proto, že si zkusíte určit, aha, tyjo, tak to jídlo u babičky má tolik, tolik kalorií, mohl se mít třeba dvě jiná jídla, které bych si doma připravil. Takže ne, že příště nepůjdu k babičce a dám si ty dvě jídla doma, ale nachystám se na to. Třeba si na tu neděli, řekněme, když jdu k babičce, našetřím nějaké kalorie a budu počítat, že tam budu mít vlnu, že tam budu mít víc těch kalorií, o to trošku týdné dny snížím. Což se vlastně taky v videokurz 1 učíme. A v podstatě se s tím dá pracovat a zase. To, že to není optimální, neznamená, že nechcete třeba u té babičky si to jídlo dát, ať ji uděláte radost, ať i sobě uděláte radost, pojďme si nalít čistého vína, že jo? když jsme u toho alkoholu. A podobně zase, pokud prostě z nějakého důvodu chcete si občas z různých důvodů dát nějaký alkohol, může se to také hodnotit jako jakýsi aspekt diety, nebo udržitelnosti, či životního stylu, nebo sociálního života. Zase, připomínám, neříkám, že sociální život bez alkoholu není možný. Jenom říkám, že se snažím být objektivní a vzít v potaz i třeba různé skupiny lidí a spíše poradit, než někoho soudit nebo někomu něco zakazovat. Já vždycky, jak vám říkám, učím klienty, jak to funguje, proč to děláme, jak to děláme, navrhnu více variant a klient ty učiň edukovanou volbu o tom, jak se rozhodneš postupovat. Je to tvůj život.